Takže ahoj, já tě vítám u dalšího dílu, ale tentokrát zavítáme do Cattle and Crops, neboli profesionálního farmáře. Takže víte moc dobře, já jsem vám sliboval, pokud budu mít čas, i když to není tolik pořád toho času a to už je skoro konec svátků, tak i tak prostě mám chuť si strašně zahrát, protože mě bolely hodně zuby na začátku vlastně svátku, takže teďka bych si chtěl alespoň nějakým způsobem zahrát. Jdeme a budeme dělat nějakou tu práci. Jak vidíte, já už jsem si tady připravil traktora. Je to Class 940. Taková ta klasika. A už mě to opravdu hodně moc chybělo, abych si alespoň nějakým způsobem zahrál. Takže dneska budeme dělat s klásem 940, Axionem. Můžete vidět, že jak vlastně byla ta, dá se říct, poslední verze, tady měnili ty pneumatiky, tu fyziku pneumatik, ta je absolutně geniální, můžete fakt vidět, že už to nějakým způsobem vypadá opravdu jako pneumatika, ne jako ty předtím. Samozřejmě mohl bych tam dávat nějaké ty módy z dřívejška, ale to byste tam neměli tady tu fyziku pneumatik, což si myslím, že tady ta fyzika je opravdu dokonalá. Myslím ty pneumatiky. Jo, takže dal jsem tady k tomu nějaké to závaží, myslím, že tam jsou 2 tuny, to bohatě stačí, vždycky to můžeme tam přidat, takže proč ne? Kdo to ještě neviděl, ten Cattle and Crops, tak když zmáčknete levíce trl a tady najedete jakoby otevří dveře, to je prostě bomba. Tohle mi strašně moc chybělo a je to fakt pecka. Tak nastoupíme. Tak můžete vidět, sedíme v klasu Axion 940. Je to prostě pecka. Ty stroje jsou vymodelovaný a vždycky tady byly vymodelovaný jakoby na jedničku. Samozřejmě vždycky se dá něco vylepšit a tak, ale není to paráda. Okýnko se dá krásně otevřít. No není to pecka. Co zrcátka teďka ani nepotřebujeme, jinak zrcátka se dají tady vlastně jakoby nastavit taky a to všude, jak tohle to u řidiče, jo, takhle krásně si s tím můžete pohrát, zleva doprava, jo, je to paráda prostě. Tak, dobrý, jo, takhle krásně, tak já už se opravdu těším, až vyjedeme. A nezbývá nic jiného, než nastartovat motor, takže jak vidíte, přesně jako v reálu zmáčknu levé CTRL a tady tím krásně nastartujem. Je to úžasný, všechno se zapne, všechny ikony prostě se nažhavěj. Jo, můžete vidět, krásně to všechno funguje, i když občas se tady stane, že ten tachometr a tak prostě a jednoduše se zablokuje, anebo vám neukazuje vůbec nic, jo, je to taková nějaký bug, prostě nějaká chyba. Někdy občas to mám, ale vždycky si nad tím povznesu a v pohodě, jako. Tak, máme tady nastartováno, dám C-čko a ještě se podíváme na to jinak, aby jsme měli nějakou tabulku o všech nějakých možnostech tady řízení tohoto stroje, takže já tam dám F8, tak můžete vidět, že máme tady malou minimapu, potom tady máme hnedka tachometr, tady zrovna jsme v blbý T, takže takhle, abyste viděli, teďka už je to mnohem hezčí, jo, takže je vidět, že tady máme ruční brzdu, takže space a máme odbržděno. Ještě než samozřejmě vyjedem, tak kdybychom vyjeli teďka, tak bychom vlastně pluhovali a to teďka nechcem, takže my si přizvedneme pluh, protože kdybychom vyjeli, tak bychom pluhovali úplně všechno, i když samozřejmě říkám to jen tak, ale jako ve skutečnosti teda to by bylo něco šíleného, to si ani nedovedu představit, takže zvedneme. Vidíte, krásně se to zvedá, i když se to trochu zaškubalo. Opět se přepnem,
mám to tady trochu nastavené opravdu jako na punk, takže mám tady před sebou tentokrát mikrofon, normálně jsem ho měl takhle jako z vrchu, tak abyste měli představu, bude to takový možná pomalejší, ale snad nějak si aspoň trošku zahrajem, takže takhle krásně jedeme. Tak, můžete vidět. Ty pneumatiky jsou opravdu úžasný a strašně se jim to povedlo. Jinak stroj jsem vyčistil, je opravdu umytej. Tady můžete vidět, že jsem vozil siláž. To jsem zkoušel zrovna včera. Krásně to fungovalo. Je to krásná vlečka od Class Cargos. Opravdu úžasný. Tak, tady už máme po pravé straně kohouta. Ale my pojedeme přesně na tohleto pole. Takhle, abyste opravdu viděli, jak to krásně všechno funguje. Takže zkusíme to udělat jakoby přes navigaci, navigační systém. Upřímně, já už si to ani moc nepamatuju, takže vlastně bude to pro mě jako taková novinka, stejně asi možná jako pro vás. A jako docela jsem koukal vlastně, že když jsem pustil tuhle tu hru a vlastně jsem de facto zapomněl skoro všechno, jo. Je to fakt šílený. Takže teďka dám péčko navigaci, zapneme čáry, jo, vidíme, ty čáry jdou někam pryč, my potřebujeme ty čáry dostat, tady tu čáru dostat takhle, aby byla souběžná s tím polem. No, ty bláho, to je hezký teda, protože já už si to fakt nepamatuju. Co to je tady to? Tady to máme aktualizovat, takže takhle to máme, OK. Popravdě, teďka na to koukám úplně jako amatér a to předtím jsem hrál 3 roky skoro, takže to je dobrý. Tady máme vlastně pracovní šířku. Takže tady můžeme vidět. Tak, teď jsem to aktualizoval, takže teďka víme, že pracovní šířka tohoto stroje neboli toho pluhu je 3,30 m, takže musíte si to opravdu zaktualizovat. Tak a jdeme to tady upravit, aby to bylo k obrazu našemu a aby nám to vyhovovalo. Takže jdeme na to. Tak tady 90 stupňů to ne, to by bylo takhle, to určitě ne. Dáme to zpátky a budeme jenom si hrát s tady tím. Takže takhle krásně. Tady si potom ještě můžete to doladit, jako jo, tady je opravdu hodně a spousty, můžete to takhle udělat. No takže já to hnedka využiju. Takhle. Tohle by bylo ideální pro nás. Samozřejmě mohl jsem začít tady jezdit, tady to je delší a rovnější, ale pro ty naše účely to je úplně jedno. Vidíme, že nádrž máme plnou, je tam zhruba 455 litrů, což je hodně, to je opravdu ranec. Takže co teďka ještě nastavit, tady to je ten prostředek, ne? Ano, to je ten prostředek, to nepotřebujeme. A co tohle to zvětšuje ty čáry, ale ty čáry jdou buď, ti vám to vlastně ukázat takhle nemůžu, ale moment, já se přehodím takhle, abyste viděli. Opět zmáčknu navigaci a teďka ty čáry, jo, vidíte? Tohle to se hodí, když jedete třeba v kukuřici, takhle si to dáte jakoby směrem nahoru. Jo, opravdu co nejvejš. Protože opravdu ta kukuřice je fakt vysoká. Jo. A je to strašně fajn prostě. Aspoň se prostě tak v tom vyznáte, můžete to krásně nastavit podle toho. Tohle jo, tohle je prostě mega. Takže ještě než vyjedeme na to pole a budeme provádět orbu, my teďka použijeme kolečko myši. Dostaneme se do další nabídky, tady můžete opravdu operovat to, co potřebujete, takže když tady potřebujete pluh, tak tady máte pluh a všechno. Takže když pluh, který se otáčí, nebo ho můžete dát dolů nebo opačně, jo, tady má všechno něco, tady se podíváte, když máte kvéčko, tak se dostanete vlastně do funkce toho traktoru, takže tady máte ty různý režimy, jakože jo, napředek, 4x4,
Jo, ten diferenciál a tak celkově, jo, já si myslím, že to je super. Tady dokonce můžete si dávat i závaží, jo, takže nemusíte do obchodu a můžete normálně, klasicky, už odsud, jako hnedka tam dát závaží, což si myslím, že je fakt pecka, jako přidat, takhle myslím, jako přidat závaží. No a když vám to prostě nemusíte to dělat, jak jsem vám ukazoval, ale můžete takhle dojít k traktoru a k tomu závaží a dát si lavíce trl, jo, a můžete vidět, že tady si můžete takhle přidat závaží. Takže abych to vám ukázal, tak vidíte? A krásně, jak tam prostě plácnete závaží, tak hnedka ten traktor jak jde dolů, jo. Vidíte? Jo, dělá to něco. Jo, pustí vás to maximálně na nějaký ty kila, jo, takže my tam dáme vlastně jenom dvě, tak koukejte, jo, raz, dva. Ale koukám, na co je tohle? Jo, takhle. Tak ne, tak takhle je to přidání, takhle. Takže víc jak tři tam prostě nedáme. Tak. No takže já si myslím, že to je fakt mega pecka, jako. Jo, a takhle ho zase vypojíte, jo. Tak, krásně. Ale je to fajn, že tady ta funkce prostě je a je tady v tolika podobách, jo, že si s tím fakt můžete vyhrát. Takže tohle je prostě mega pecka, jako. Tady můžete vidět tu texturu toho pole. Vypadá to. Já už ani nevím, jo, já už říkám, dlouho jsem to nehrál, něco jako po kultivaci nebo něco v tom smyslu, ale já jsem se rozhodl, že dneska udělám orbu, jen tak si prosvištíme pole, jen tak se dneska pobavíme prostě a na pohodu, takže není to nějak o vysvětlování, je to prostě užít si to a tak celkově. Takže já si připravím tedy, prokliknu to na Ečko a na Ečko ještě znova. No a teď si tedy připravíme ten náš pluh. Takže pluh si připravíme tak, jako je teďka vlastně ho máme, akorát ho potřebujeme vlastně natočit. Takže tady buď můžete natočit ten pluh takhle, to je přesně na jakou stranu potřebujete. Tak, můžete vidět, že zrovna jsme ho otočili úplně obráceně. Takže já ho otočím zpátky. Tak. To je pecka. Tak, máme dokončeno. A ještě dáme jeden poslední pracovní úkon a to je takhle si připravit ten pluh. Na jakou stranu. Tak, to bychom měli. No a ještě můžete vidět, že tady ten autopilot, ještě ho tam nemáme. Aby jsme jeli podle té navigace. Tak jo, nám už nezbývá nic jiného, než prostě a klasicky tady můžete zapnout auto track steering. Takhle. Vidíte, už když se přepneme, jo, tak už ten volant se hýbe. Takže tohle by bylo. No a teď dáme vlastně jako tempomat a hlavně musíme dát potom dolů ten pluh. Takže dáme tempomat na 10 km a teďka dám pluh dolů. To funguje. Akorát si ještě musím pohrát s tím tempomatem, takže tempomat dáme na nějakých 5 km za hodinu, to je zhruba takhle. Jo, můžete vidět. Jo, to je ono a funguje to. Takže mě to taky, jak vidíte, trochu trvalo, než jsem se v tom opět zorientoval. A jak říkám, já už jsem to nehrál opravdu minimálně, vlastně rok, skoro asi rok. Takže je to opravdu znát. Já vím, že takhle se neorá, nedělá orba. Teďka jak to ukazuji, protože mám hodně moc toho, co dělat teďka. Kor, když to teďka už jsem skoro zapomněl. Tak, já tam dám zpátečku. Tak, krásně to zabírá ten traktor. A jedeme dále. Dám tempomat. Véčko dolů. Krásně to jede. Můžeme se jenom kochat. Pán to pěkně řídí. A můžete vidět, brázdu to dělá nějakou.
Ale mě jako fakt, mně se tohleto jako líbí. Je to fakt velká, fakt škoda, že ten Gatling Crops prostě jakoby skončil. Já doufám, že třeba jednou nastartujou fakt ten nějaký nový projekt, třeba Gatling Crops 2, třeba nevím, za 2 roky. To by bylo jedno, ale bylo by to úplně něco úžasného. Vím, že tady jsem to nějakým způsobem koukám na to. Zajímavý. Tak, teď to dáme nahoru, protože pole se vlastně nepluhuje až, neboli ta orba se neprovádí až úplně na konec toho pole, to já vím. Nevím, proč mě to tamhle nevyšlo, to opravdu nechápu. No, já jak mám před sebou ten mikrofon, tak mi to strašně vadí, asi jestli budu dělat příští videjko, tak určitě ten mikrofon budu muset dát někam jinam. Jo, a teďka už nám to krásně ukazuje, vy akorát dáte tečko a já nevím, ty vole, co je, proč mě to zase nejde. No vidíte, a taky mi to nefunguje, já nevím proč. Já myslím, že asi vím, kde je problém. Akorát se budu potřebovat podívat tady do nastavení, kde je controls, a oni to dělají asi ty. Jasný. Vy totiž potřebujete nastavení, jasný, já to tady nemám. Ono, tady jsou ty mrtvý zóny. Jo, tak tady jak máte ten prostě volant, jo, tak tady si musíte nastavit tu mrtvou zónu, alespoň něco, jo, jinak bude mít prostě problém s tím ten autopilot, neboli ta navigace, jo, už to mám prostě, už to vím, jak to funguje. Takže většinou jsem tam měl 0,3, 0,4, proto mě to jako svádí a nejede to tak, jak potřebuju, takže teďka už by to mělo být. Všimli jste si hnedka, jak udělal s těma kolama, takže teď si myslím, že to opravdu půjde. Tak, necháme a Včko. Tak, jo, a teďka uvidíme na konci, jak se krásně určitě napojí. Já jsem si říkal právě, že mi tam něco chybí, protože mně přišlo, že ten autopilota navigace to prostě nebrala tak, jak jsem zvyklý. Vždycky takhle, jak vidíte, tak to jede v brázdě to kolo, což by mělo jakoby fungovat. To je právě správně. Takže to je dobrý. Jo, krásně si můžete užívat, to je super. Tohle mě baví, no. Hlavně ta orba mě baví a hlavně sklízení prostě kukuřice, to je něco božího. Tak, tady to taky nebudem úplně dotahovat. Jo. Tak dáme nahoru. Super. Tak zatím dáme R-ko, takže ono se nám to krásně přehodí. No. No, já si vždycky tady bouchnu do toho mikráku. Takže to je docela blbý. A hlavně tam asi všechno bude slyšet. Ale bohužel. Tak, kámo. Couvej. Tak. Skvělý. Já to nechám schválně to na tom. Tak, dáme tempomat. Tak, tempomat. OK. Kolo by mělo jít do brázdy. Super, dáme dolů. Tak, funguje. OK. Tak. Tak teďka už by si to mělo hlídat samo a problém by neměl být. Jo, funguje to. Volant reaguje, takže to je dobrý. A takhle krásně si užíváte orbu tady v Gatling Crops. No, to je pluh opravdu od Lemkenu, to je to 6 plus 1. O, mohl jsem tam dát i kratší, to taky by bohatě stačilo, ale jsem takovej megaloman, takže jsem tam dal ten největší, což nemusí nikdy, někdy znamenat ten nejlepší samozřejmě. Tak dáme to nahoru.
Super. Tak, otočíme. On se to zatím otočí, já se otočím také. Tak, výborně. Tak, to je vončo. Tak, krásně se nám to otočilo a my opět můžeme... Tak, to je vončo. Dobrý, dobrý. Tak, trochu tomu pomůžu. Ale většinou, jak dáváte to téčko, jako ten tempomat, musíte mít, nebo alespoň u mě to tak funguje, musíte mít opravdu ten volant jako rovně. Jo? A teďka dám téčko. Tak to jedeme. A dáme Včko. Bum. Tak, taky krásný. Takže to je pecka. Co bych vám tady ještě ukázal, tady můžete si otevřít okno, ještě takhle. Jo, vidíte kličky a pěkně jde to krásně nahoru. Pecka. Můžete si tady přibližovat, oddalovat. Je prostě... To je taková škoda. Myslím, že spousty z vás prostě určitě napíše, ty bláho, to je fakt škoda, tahle ta hra. To je, myslím si, že měla budoucnost. A ta fyzika prostě promakaná. A to ta fyzika, to se podržte, ale byla hotová, jak vidíte tady, tak byla údajně hotová jenom na 50%. Takže nedovedu si představit, kdyby ta fyzika byla dotáhlá jakoby na těch 100%. Jako to by muselo být něco úžasného. Tak já se tady opět otočím. Normálně bych se asi otáčel jinak, ale věřte mi, ten mikrofon jsem si tady dal fakt blbě, ale chtěl jsem to natočit. Tak, já si akorát ještě, jo, funguje, otáčí se, takže to je pecka. Tak, výborně, to bychom měli. Tak, kámo, počkej, jo. Tak, vidíte, a už vám to bere ořádek doleva, takže stačí jenom trošku doprava, ono si to veme takhle. Tak, vždycky si to je nejlepší takhle udělat. Tak, to je ono. Dáme téčko. Tak, už si to bere výborně, dáme dolů. Super. Tak, nechte se unášet nádhernýma záběrama. Pokud tam nechcete všechno tady ty blbosti jako tachometr, minimapa a to a udělat screenshot, tady dáte prostě jednoduše F8, jo, a máte to skrytý hned. A pokud chcete screenshot krásnej udělat, tak si uděláte normálně F12. Jo, a máte to uložené a můžete se pak kochat v počítači. Samozřejmě pokud by někdo nechtěl tam ty čáry, tak ty čáry jdou schovat, já vám to za chvilku ukážu. Takže já vám hnedka ukážu, jak se toho zbaví těch čar. Takže dáme péčko. Tak a tady můžete vidět, jak jsem vám říkal, jak se zbaví těch čar v té navigaci. Je to jednoduchý, půjdete do péčka, takže do nastavení. No a tady jenom to oko vypnete, jo, a odkřížkujete. No a máte ty čáry pryč. No a pak už dáte jenom klasicky T-čko. On se to rozjede ten traktor, dáte V-čko a krásně si užíváte. No a můžete si jet takhle krásně, čistě. Jenom se kochat tou hrou, tohle mě hodně baví, jako. Věřte tomu nebo ne, ale když přeskočíte z farmingu do Cattle & Crops a tady přímo do terénu, tak nebude se vám chtít zpátky prostě. Co se týče fyziky, tak tohle to je 10 z 10 skoro. A já prostě miluju simulátory a ten detail prostě pro všechno tady v Cattle & Crops. Bylo to jako dobře rozehraný, ale pak už to začali lajdat a tak celkově. Je škoda, že těch lidí, co to jakoby tvořili, těch programátorů, asi bylo opravdu málo i těch peněz a tak celkově, ale
Jako já jsem vůbec rád za to celý, že to jako zkusili a že to nedopadlo, no tak to nedopadlo, no ale jako ukázali, že prostě může tady být i nějaká hra, která může konkurovat prostě farmingu, jo. Není to tak, že farming prostě je nějakým způsobem prostě lepší. Ano, teďka jo, ale kdyby, vemte si, že kdyby Cattle & Crops byl hotovej, jako hotová hra na 100% a měla plno módů, spousty lidí by si získala právě tou fyzikou, tou simulací, opravdovou simulací. Ten terén, to je prostě něco úžasného, vemte si, jenom jak by to vypadalo, jako kdyby ta fyzika a to bahno bylo třeba ze SnowRunneru, jo. To by bylo něco úžasného, jako. Ale ještě abych to dopověděl, tak je strašně dobrý, když je nějaká konkurence, jako že farming třeba nemá teďka konkurenci, ale když měl ze začátku a soupeřil vlastně jako, samozřejmě soupeřil, už si myslím, že bylo vidět ty nedostatky farmingu, samozřejmě i nedostatky Cattle & Crops, ale každá hra má něco, jo, protože Cattle & Crops je opravdu simulace a farming je vyloženě jako arkádovka braná, ale zase potěší jako většinu prostě těch hráčů. O tom zase žádná. Jo, ale mně se strašně líbí, že tady nikam nepospícháte, nebo alespoň vždycky já mám takovej ten pocit. I když teda hraju třeba ten farming, tak já si prostě taky hraju prostě jenom pro radost a jako hlavně jako simulaci beru to, jo, že opravdu sedím v traktoru a je to jako reálný, no, nebo já se jako o to snažím, jo. Je to bomba. Já se hlavně budu muset podívat na ten, vlastně na ten úplně poslední mod, co vyšel tady vlastně do Cattle & Crops. Jestli si vzpomínáte, ukazoval jsem vám vlastně ten kravín, prasičák, myslím, nebo tak, na něco, já už si to ani nepamatuju, takže musím se k tomu vrátit a musím se hlavně podívat na tu poslední verzi, co byla vydaná. A od té doby už nic nebylo, myslím si, že potom už ten dotyčnej to taky zabalil a já se ani nedivím upřímně, já jsem udělal to stejný a začal jsem natáčet právě farming. Takže pokud na to teďka někdo kouká, někdo třeba novej nebo tak, a chtěli byste víc třeba videí tady z Cattle & Crops, tak určitě podívejte se na moje starší videjka. Přímo jsem dělal vlastně hodně videí přímo Cattle & Crops, se to ještě jmenovalo, a potom tam mám ještě v playlistu další a to už je ten profesionální farmář. Jo. Podle mě víc jsem se vyblbnul teda v tom Cattle & Crops, potom jak to, než to bylo ten farmář profesionální, ale to je jenom proto, protože ten, jak udělali vlastně tu finální verzi profesionálního farmáře, tak potom už to vlastně nepřineslo nic novýho, jo. Co se týče pneumatika, tak to jako určitě, ale myslím si, že to skončilo právě zrovna, kdy to mělo vlastně jako pokračovat, pokud se teda teďka chápem, jo. Bylo to fakt dobře rozjetý a pak z nějakého důvodu prostě boom a bylo to pryč. Tak, tady vám to ještě takhle krásně můžu přizumovat, takže můžete vidět, jak to všechno funguje, ten pluh, jo, ten traktor a tak. Je to prostě úžasný, vždycky se mi tady dělali ty videjka, prostě velice dobrý, pohodlný to bylo, takže byla to taková radost, bych řekl, no. Já jsem vám právě slíbil, že vám musím udělat nějaký videjko a takže to chci nějakým způsobem prostě očinit, takže a hlavně jsem si potřeboval už zahrát, už opravdu to chtělo, tak dáme to nahoru. Ups, vždycky to trošku se takhle zavlní teda, ale nic, co by mě jako vyloženě trápilo, takže OK. Tak,
Budeme couvat. Dobrý. Překvapuje mě teda, že furt je na to, jak to není aktualizovaný, jo. Není to takový, jak bych to člověk potřeboval, tak nějakým záhadným způsobem prostě ten můj počítač to pořád bere, i když teda těch FPSek není moc. Můžete hnedka vidět po těch pneumatikách. Jo. Tohle to prostě každý fanoušek jakoby těch farmářských her nebo prostě simulací to prostě musí ocenit. To je fakt prostě pecka. Tak, super. Tak jo, jedeme, kámo. Mohli bychom se tam taky dát, jak ukazujou i... můžeme se tam dát, jak ukazujou ty FPSK. Takže, jak můžete vidět, nahoře, vpravo, je tam graf a ten vám ukazuje, jak to funguje. Takže já mám, jak můžete vidět, někde 60-70 FPSek a... To mi věřte, že to ještě docela jde, protože byla doba, kdy jsem měl třeba 20-30 FPSek a taky jsem dělal takhle videjka, ale byl jsem z toho úplně nadšený a bylo mi to tak nějak, tak říkajíc jedno, jestli tam je tolik nebo tolik, ale tam šlo o to prostě si užít tu hru a... Jo, vidíte? Přepnete se do kokpitu a hnedka ztratíte prostě 30 FPSek, jo. Ale hodně věcí tady jde vypnout a udělat a uspůsobit si to tak, abyste byli spokojení. To mi jako věřte, tam stačí prostě vypínat ty zrcátka, nebo tady tu trávu prostě udělat na lov, anebo no na lov, to bohatě stačí, nemusíte mít tam opravdu velký detaily, můžete si to užít prostě i tak, celkově bez toho, bez těch efektů a tak jako celkově prostě to zase záleží, co kdo preferuje, jo. Můžete mít opravdu i novej počítač, který je fakt nabušený a tady to vám prostě bude mít problémy takhle rozjet, jo. Protože je to de facto špatně optimalizovaný, to prostě to tak je a je to škoda, že to je, jak říkám, nedodělaný. Ale můžete si fakt všimnout, jak ta špinavost toho stroje, jo, jak jsme začínali, já jsem to schválně umyl, ten stroj, a můžete vidět, jak to začíná být zaneřáděný, jo. Já ty detaily prostě žeru, jako. Ty pneumatiky, ty jsou fakt luxusní, teda. Opět jsem si tak připomněl krásně tady tu skvělou, nádhernou hru. A dokonce jsem si všimnul, že kolem Vánoc nebo tak nějak a vím, že se dala sehnat nějak za 150 nebo 120 korun. No, bylo to úplně něco úžasného, takže pokud opravdu to seženete za takovouhle nějakou směšnou cenu, dá se říct, tak rozhodně to vyzkoušejte, protože se vsadím, že třeba někdo dá opravdu i za blbosti takovýhle peníze a tak proč to nevyzkoušet, že jo, za ty peníze. Za tak málo peněz, dá se říct, protože já si vzpomínám, že když jsem to kupoval já, tak jsem taky za to dal asi 400, necelý 400 a byli takový, který prostě ze začátku do toho narvali, myslím si, že nějak 1000 korun, takže opravdu věřte mi, že jako, že byste to vyzkoušeli, to bohatě to fakt stačí a uděláte si aspoň tak názor na tu hru a že byste asi utratili tolik peněz, si myslím, že určitě ne. A teďka akorát ještě ten pluh, aby jsme to mohli odvést, protože takhle se to nepřeváží. Kdybyste chtěli jet, samozřejmě dáme X-ko, tak dá se do této polohy, takže ho můžete krásně odvést a nic se neděje. Jak říkám, pokud by byl příště zájem, tak můžu samozřejmě udělat ještě jedno nebo dvě videa, ale víc bych toho zatím asi nedělal. A hlavně to, co chci, je vyzkoušet ten mod, který jsem vám ukazoval minule. To bylo, myslím si, že naposled. A ono už to upřímně mě taky potom nebavilo, takže proto jsem se na to vyprdnul. Teď jsem se k tomu vrátil vlastně, takže... Ale jenom pouze o těch vánočních svátkách, takže tak, hele, my to zdechneme, takže vypíná motor.
Super. No a tady opět si můžete otevřít. Krásně jste venku. Jo, a to je úplně úžasný tohleto. Jo, ono to sice pořád běží jako by ty kola, jo, to je jediný způsob udělat takhle, dát space. Jo, takže ruční brzdu, jo, a vidíte, stojí to úplně v pohodě ten traktor a nemáte problém. Takže tohle by bylo asi tak nějak, řekl bych, všechno. Tady mám ještě nějakou vlečku od Joskinu. A je prostě krásný ty modely. A fakt jako škoda, že ta hra skončila, protože na tohle bych mohl prostě koukat pořád. A hlavně je blbý to, že ta hra skončila těsně před vydáním multiplayeru, protože ten multiplayer byl opravdu hotovej a fungoval. Tady krásná prostě vlečka od Cargos, Class Cargo 760, myslím, že to je ta nejdelší vlečka. To je taky monstrózní, pěkná práce, špinavost, všechno prostě má to, všechno to, co to má mít, takže tady jsem koukám nechal 1800 toho MB Trucka, taky nádherný stroj, krásně se s tím jezdí. Tady máme adaptér, to je ještě na kukuřici na zrno. Jo, to vidíte, jo, to je nádherná práce, prostě ty modely jsou úplně úžasný, jako. To je neskutečný. Tak jo, tohle by bylo opravdu všechno, pokud se ti video líbilo, hoď tam like nebo odběr. No a můžeš samozřejmě něco napsat do komentářů, to mě vždycky potěší. No a já se s tebou teda loučím, tady z Katlen Crops, doufám, že ne naposled, doufám, že to jedno videjko bychom mohli ještě udělat, ale nevím, jestli to další videjko už stihnu ještě někde do neděle nebo tak, ale uvidím, třeba ano, třeba ne, ale jsem hlavně rád, že vyjde aspoň tohleto videjko. Tak jo, já se teda s tebou loučím a zase někdy u Katlen Crops nebo u jiných her nebo u jiné série, ahoj. Ciao.